Ahoj. Doufám, že se máte dobře. A dneska si spolu chvilku popovídáme, protože jsem dlouhou dobu nenahrával na YouTube žádné video. A to je tím, že nejsem žádný YouTuber, ani se tím neživím, takže video nahrávám tak, jak mi přichází inspirace. Nechci nahrávat kdejakou maličkost nebo nějaké bezduché povídání, takže někdy ta pomlka je větší, někdy menší, někdy se na kanále objeví meditace, někdy se tam objeví povídání, nebo nevím, co ještě, a možná nějaké úvahy a tak dále. A protože většinou tak jednou za měsíc posílám do e-mailu newsletter, jakoby, nevím, jak se tomu říká česky, takový měsíční zpravodaj nebo měsíčník s různými informacemi, co se ve studiu děje, co mám zrovna v nabídce, nebo když mi něco zajímavého napadne, tak mimochodem k tomu newsletteru se můžete přihlásit na mých webových stránkách. Tak mi přišlo pár odpovědí právě na jeden takový e-mail, jak se do studia dá objednat, nebo jestli mám k dispozici třeba nějaké nové čtení nebo tip na nějaký dokument, na nějakou knížku a tak podobně. Tak jsem si říkal, že nahraju takové krátké video, na které se právě teďka díváte. A co se ve studiu děje? Nic zvláštního, nic extra zvláštního a já jsem za to rád, protože úplně nevidím benefit v tom, když se dějí nějaké extrémy. Ono totiž, když naše mysl, řekněme, se potácí od jednoho extrému k druhému, no tak se zvyšuje riziko, že začnou vznikat různé emoce nebo jiná mentální zastření a ty emoce nemusí být hned negativní, ale můžou to být i pozitivní emoce, jako extrémně pozitivní, které nás v konečném důsledku můžou taky vyčerpat. No a o těch negativních, o těch ani nemusíme mluvit, protože to je jasné, negativní emoce nikdo nechceme zažívat, nikdo se s nimi nechceme potýkat takže to je zcela jasné. U těch pozitivních je to takové trošku zrádnější. Takže studio funguje běžně, tak jak jsme zvyklí. Vlastně teď nedávno jsem nad tím přemýšlel, někdo se mě na to ptal. Studio funguje od roku 2014, to už je 11 let, je to neuvěřitelné. A jsem rád, že celou tu dobu mám klienty, mám třeba i zákazníky, kteří si objednávají nějaké zboží, se kterými jsem se třeba nikdy v životě neviděl, ale jsme v kontaktu na dálku a je to zajímavé, je to velmi zajímavá práce. Takže od roku 2014 studio funguje v pohodě, občas se nějaké mráčky objeví, protože nežijeme izolovaně a člověk musí pracovat i s tím, co se děje kolem něj, ale v globálu studio funguje. Takže masáže běží, různá ajurvédská ošetření běží, taky se scházíme třeba, když se zabýváme rozborem podle čínské knihy Proměn,
které se říká Eating. To vám doporučuji podívat se na to na mých webových stránkách, je to velmi zajímavá metoda. A taky nepřestávám psát různé publikace. A ta nejnovější, a mám pocit, že jsem ji ani nepředstavoval v žádném videu, jenom jsem o ní krátce napsal do právě toho e-mailového zpravodaje, tak je mentální osvěžovač. A to je tady ten, než vám ho ukážu, tak vám ještě v rychlosti připomenu všechny ostatní důležité knížky. A hned záhy vám řeknu, proč je připomínám, z jakého důvodu. Takže úplně ta nejstěžejnější, tak je to česky správně, dám to před sebe, aby se zaostřil název, je Lamrimový rok. Od Lámy Ješeho a Lámy Zopa Rinpoche. Oba dva působili v klášteře Kopan v Katmandu, kde jsem byl. Neuvěřitelné místo, perfektní, krásná atmosféra a určitě bych vám doporučil to místo navštívit. A teď se mi chce úplně myšlenku odběhnout, protože když jsem tam byl, tak od té doby mám kdesi někde v hlavě, vzadu v mysli schovaný nápad a nevím, jestli ho stihnu v tomhle životě, jestli pro něho budou příhodné podmínky. Zatím je necítím. A ten nápad je, že bych uskutečnil výpravu do nepálského Katmandu, nějaká třeba menší nebo trochu větší skupina lidí, které by to zajímalo a byla by to nedovolená ani žádná obyčejná cesta, ale pouť. Toto totiž cesta do takových oblastí, to není obyčejná cesta, to je pouť. To člověk dělá, protože zatím je na pozadí nějaký velmi hlubší smysl, že člověk dozrál do nějaké spirituální úrovně a chce s ní pracovat. Takže to mě napadlo, ale zatím na takovou cestu úplně necítím vhodné podmínky, ale kdyby vás to zaujalo, že byste se tam třeba chtěli vydat i na takové skupině, která by byla protkaná meditacemi, návštěvami různých významných míst, které v Katmandu jsou, takže meditace, návštěvy míst, povídání, debaty, rozebírání určitých konkrétních potíží nebo problémů, nebo to, co člověka tíží, na to by tam byl čas a prostor ve velmi, velmi tematické atmosféře. Takže kdyby vás to zaujalo, nebo jste k tomu měli nějaký nápad, nějakou připomínku, tak napište mi. Napište mi, je to jednoduché, napište mi. Takže Lamrimový rok. Lamrim znamená postupná stezka k osvícení a osvícení není nic mystického nebo ezoterického. Osvícení znamená, že dosáhneme stavu, kdy naši mysl vymaníme ze spáru nevědomosti. A ta nevědomost spočívá v tom, že si neuvědomujeme pomíjivost všech jevů, jejich bezpodstatnost a neexistenci nezávislého já. Že mysl prostě dovedeme do stavu takové blaženosti. Mysl je ve stavu, kdy se nenechá vůbec vyrušit ničím, ani zevnějšku, ani zevnitř. Na všechno pohlíží s velkou prozíravostí a všechno má prokouknuté. Takže Lamrim je postupná cesta nebo stezka k osvícení. Je to knížka, která má 365 stran. Každý den se čte jedna strana. Některá témata jsou velmi dráždivá, některá jsou méně dráždivá. A to je účel té knihy. Abychom se probudili, abychom naši mysl vzpamatovali, abychom chytli to vidění světa za správný konec. Takže tu bych vám doporučil
dá se objednat u mě na webových stránkách a už tam nemám náročný e-shop k toho klasického stylu, tak jak člověk musí prodírat objednávkovým formulářem a tak dále a košíkem a tak. Dřív jsem to tak měl a zrušil jsem to, protože jednoduchost je důležitá, já ji vnímám jako velkou součást všech těch mých projektů. Takže teď na webových stránkách je to adresa www.vanghranice.cz/mini. A mini, protože je to takový mini e-shop. A je to všechno na jedné stránce. Zaklikáte si všechny položky, o které máte zájem, knížky, elektronické publikace nebo jiné služby a objednáte, hned můžete zaplatit a je to prostě perfektní, jednoduché, máte to hotové za 2 minuty a to nepřeháním. Dokonce i adresu vám to tam našeptá, perfektní. Určitě se podívejte, je tam Lamrimový rok, ten doporučuji. Dále, to je knížka, to je spíš pracovní sešit, celostní transformační program, ale to je deník, který využijí lidé, kteří se mnou postupují takovou jako strukturovanou cestou práce na sobě samém, ale dá se objednat samozřejmě i tak. A potom Bodhi, cesta klidu a vědění, která má 2 díly. Jedno je diář a druhé je myšlenkovník. Na každý den 1 strana jsem sepsal a v diáři je vždycky nějaký konkrétní námět, teď vám to ukazuju špatně, tady je diář, diářový zápisník, je příběh, který nemusí na první pohled třeba dávat smysl a v druhé knížce myšlenkovník je moje podrobnější zamyšlení nad tím příběhem z diáře. Takže můžete si přečíst příběh z diáře, přemýšlet o něm po své vlastní ose a potom s odstupem se ve stejném dni, krásně se v tom vyznáte, ve stejném dni podíváte do toho myšlenkovníku. Takže to vám můžu doporučit. A nejnovější mentální osvěžovač. Proč mentální osvěžovač? Tak to je úplně jednoduché. Vycházel jsem z toho, co často říká 14. Dalaj Lama, že abychom se jako společnost někam posunuli, aby se nám žilo lépe a šťastněji, abychom dokázali pomáhat sami sobě navzájem, tak bychom měli kromě výuky už malých dětí na základních školách, kromě výuky fyzické hygieny a osvěžování fyzického těla, bychom měli vyučovat taky mentální hygienu. To je velmi důležité. To vůbec neděláme. Vezměte si, zamyslete se nad tím, to vůbec jako společnost neděláme. Učíme ty děti všechno možné, učíme, co se dělo v historii, musí si pamatovat jednotlivé roky, někomu to nejde, musí se učit, tak jak píšu ve své knížce, kterou tu nemám teď, ale taky ji najdete v e-shopu, mám ji tady vzadu, ale zabalenou Cesta do Nepálu, kde popisuju právě tu cestu do Katmandu, které jsem mluvil, tak přesně tam popisuju i to, že se ty děti musí učit, že x plus y se rovná z. A to třeba pro mě osobně bylo šíleně abstraktní. Nikdy jsem to nepochopil. Je to prostě uměle vytvořené téma. A my to od těch dětí potřebujeme, aby to uměli. A pak už to třeba nikdy nepoužijí v životě. A vůbec si neučíme mentální hygieně. Tomu, jak pracovat se svými emocemi,
jak reagovat v různých situacích, jak ty situace řešit. To je neučíme. A potom, a v poslední době je to čím dál častěji viditelné, se řeší až zpětně, když ty děti mají nějaké psychické potíže, úzkosti, deprese a tak dále. A my to dokonce třeba dlouhou dobu ani nevíme, že takové potíže mají. A všechno to vzniká protože je neučíme mentální hygieně. Takže to byl důvod, proč jsem napsal tady tu takovou užší knížečku, ale na hezkém papíru, lesklém a takovém vícegramážním bychom mohli říct. A je to velmi jednoduše napsané. Jsou to krátké příběhy, krátké motivační věty, krátké odstavce k zamyšlení, k připomenutí toho, co je v běžném životě velmi vzácná záležitost, ale my ji bereme jako samozřejmost. A to až do takové míry, že si neuvědomujeme tu vzácnost těch věcí, situací, těch podmínek příznivých, které máme a propadáme různým úzkostem, depresím a tak dále. Takže jsou to takové kratší, jednotlivé i příběhy, nebo stránka, tady jsem zrovna nalistoval stránky pro krizové dny. Takže takový mentální osvěžovač a mentální odlehčovač bych vám určitě doporučil. Kupte si ho, jestli se vám to líbí, jestli to na vás dělá dobrý dojem. A na tom samém e-shopu, na mých webových stránkách, najdete i ukázky tady z toho mentálního osvěžovače. Můžete se na to podívat. Dám vám odkaz dolů tady pod to video, takže stačí jenom kliknout. Jednoduché. Kdo má zájem, podívá se, objedná si. Běžně posíláme i zásilkovnou, anebo si lidé vyzvedávají osobně tady ve studiu, když to mají poblíž. Zásilkovna úplně v pohodě. A proč jsem řekl, to byla jedna část, protože se vůbec neučíme pracovat s emocemi. Neděláme mentální hygienu, nemeditujeme. Takže to je jeden důvod. A druhý důvod je ten, že tady ke mně do studia chodí lidé, kteří třeba, a teď v posledních dnech se to stalo 3krát, což je pozoruhodné. To už je docela velká koncentrace toho, jak lidi zareagovali. Jsou to lidé, kteří chodí ke mně třeba na relaxační masáž nebo nějaké prostě sklidňující ošetření, že ošetříme meridiány, použijeme rezonanční ladičky, snažíme se sklidnit tu roztěkanou energii. A někteří lidé ke mně chodí už delší dobu a těch ošetření už mají za sebou více. Třeba i několik desítek. A ten posun je vždycky jenom dočasný. A právě ti 3 lidé v poslední době se mě ptali, nebo nanesli to téma, že když už tady byli tolikrát, tak by přece měli zaznamenat nějaký posun a že ho úplně nezaznamenávají. A to je přesně ono. My můžeme říct, že těmi sklidňujícími ošetřeními, využitím těch ajurvédských metod nebo zkoumáním toho, v jakých poměrech má člověk jednotlivé energie, tak to je část, která je důležitá a která podporuje to, aby se ty energie dostaly do rovnováhy, aby se energie celkově sklidnila. Ale není to metoda, která by byla spásná sama o sobě bez toho, aniž by člověk změnil vnitřní prostředí sám v sobě.
A tím mám na mysli, že musíme změnit úhel pohledu, jakým se díváme na ty okolnosti, na ty situace a na ty události, které se kolem nás v životě dějí, v tom úplně běžném životě. Jakým způsobem je chápeme, jakou optikou se na ně díváme. Jestli je křečovitě držíme, anebo jestli je propouštíme. A to je kámen úrazu a to propouštění, to, že přijmu konkrétní situace, které se nám nebo našim blízkým životě dějí, zaregistruju ty situace, uvědomím si je, uvědomím si i tu jejich povahu, jak to na nás působí, že to třeba nejsou vůbec příjemné situace. Někdo onemocní, někomu se stane něco nepříjemného, někomu se zhorší životní podmínky, přijde o životní úspory a tak dále. Všechno to mohou být negativní události. Ale problém přichází, když my se za každou cenu snažíme ty situace zvrátit podle toho, jak bychom chtěli, aby se ty situace dále vyvíjely. Chceme je mít absolutně pod kontrolou. A to je forma lpění. A tady kvůli tomu lpění, kvůli té úzkostné představě toho, že můžeme mít věci pod kontrolou a že se věci budou vyvíjet tak, jak my si přejeme a jak chceme, tak okolnosti a pomíjivost, která je vše prostupující, nám ukáže, že se ty situace nemusí a častokrát taky třeba nevyvíjejí podle toho, jak my chceme. A tady v tu chvíli začínají vznikat negativní emoce, protože zjistíme, že nad tím nemáme kontrolu, nebo že musíme naše plány změnit, nebo že se věci nebudou vyvíjet tak, jak jsme my chtěli. A tyto negativní emoce, pokud s nimi nepracujeme, pokud neděláme mentální hygienu, tak jako každý den děláme tu fyzickou hygienu, umýváme své tělo, tak je potřeba, abychom dělali mentální hygienu a s těmi emocemi pracovali. Uměli s nimi pracovat, uměli na ně nahlížet jinak, než na ně nahlížíme jako doposud. A tyhle dvě věci, když se zkombinují dohromady, vnitřní práce s emocemi a s tím, jak se věci vyvíjejí a umění na ně reagovat s klidnou a vyrovnanou myslí, ve spojení s těmi ajurvédskými ošetřeními, různými energetickými nebo třeba jenom s relaxačními masážemi, tak tady tyhle dvě věci, když dáme dohromady, tak potom dochází k efektivnímu osobnímu rozvoji. Ale musí se ty dvě věci navzájem doplňovat. A pro mentální hygienu je tady právě ten mentální osvěžovač.